Dobrý den, vítejte u komentovaného auditu dat pro vyhledávače zboží e-shopu bylina-kosmetika.cz. Tento audit bude nesmírně zajímavý a umožní nám ukázat si řadu souvislostí mezi jednotlivými marketingovými metodami. Zajímavý do té míry, že jsme ho rozdělili hned na několik videí. Byť budeme mluvit o rezervách a v některých případech i třeba o chybách v datech pro vyhledávače zboží, pak domnívám se, že jde o vlastně velice dobrou zprávu, protože pokud tato inzerce nějakým způsobem fungovala doposud, pak je tu velký potenciál na vylepšení výsledků a to je super. Pojďme se podívat na výsledky auditu. Hnedle první pravidlo nám říká, že element product není unikátní, tedy bude tu zboží s duplicitními názvy. Toto zboží si zobrazíme. A vidíme zboží, které má, ano, má stejný název, stejný text, stejný obrázek. Jediné, v čem se liší, tak to na první pohled je cena 284 korun, 278 korun. Jak toto může vzniknout? Často takové situace vznikají při ručním plnění zboží, tedy nedopatřením je naplněno jedno zboží dvakrát, a nebo může jít o zboží, kdy jde o různé položky, ale tady by měla být zpětnou vazbou pro provozovatele e-shopu fakt, že běžný uživatel nemusí poznat rozdíl mezi těmito položkami. Pojďme se tedy podívat, jak vnímají tato data vyhledávače zboží. Tak, zboží CZ se domnívá, že jde o duplicitní položku, takže vypsalo pouze jednu. Koukám se, že tady jde sice o stejný e-shop, ale už o nějaký balíček. Takže v tomto případě by se e-shop připravil o možnost využít dvou pozic, případně některou z položek zoptimalizovat třeba na žádaná klíčová slova. Heureka, ta zobrazila položky obě. A zkusme si podtrhnout i rozdíl mezi položkami, když odstraníme rušivé prostředí kolem. Tak opravdu vidíme, že ty položky jsou v podstatě stejné, ale liší se pouze cenami. Doporučením je prověřit tyto položky. Je možné, že existuje důvod, proč jsou takto uváděny, nicméně je to námět ke zvážení. Výhodou auditu je to, že my nyní auditujeme cirka 640 položek zboží, nicméně podobné závěry udělá i na tisících a desítkách tisíc položek zboží, což se ručně zkontrolovat v podstatě nedá na e-shopu a audit jako stroj to udělá za nás. Pojďme tedy na další pravidlo. Textový popis description není unikátní. Vypíšme si produkty a podívejme se na ně. Vidím, že se jedná o různé položky zboží, respektive různé názvy uváděly a různé adresy, ale už tady vidím, solné krystaly mají pozitivní účinky, solné krystaly mají pozitivní účinky, tedy textový popis zboží je stejný. A zde je otázka, co toto znamená pro vyhledávače. A to jak vyhledávače zboží, tak i fulltextové vyhledávače. Já se domnívám, že duplicitní texty nejsou výhodou a že se zde e-shop připravuje o cenný prostor, kde mohl kvalitním obchodním textem pracovat se zákazníkem a do něj následně také umisťovat vhodná klíčová slova, na základě kterých by se rozšířil ten okruh dotazů, na které může být vyhledaný jak ve vyhledávačích zboží, tak ve fulltextových vyhledávačích. Doporučením pro e-shop je tedy projít tyto položky a věnovat se úpravě a vylepšení textů. Jedná se o 130 položek z nějakých 640 položek, to už je 20%, to už je poměrně velký podíl. Další pravidlo nám říká, že element img url chybí nebo je prázdný, tedy u těchto položek není uveden obrázek.
opravdu hned na prvním příkladu adresu obrázku nevidím. Podívejme se tedy na stránku e-shopu. A zde obrázek je, to je zvláštní, takže může jít o úmysl anebo chybu e-shopu, která dodat do výstupního XML jednoduše tyto obrázky nevkládá. To doporučuji zkontrolovat a napravit. Zkusme se podívat, jak vyhledávače zboží toto zpracují. V případě zboží.cz je tato položka sestoupena do produktové karty, takže pro nás to nebude handicapem. V případě Heuréky tato položka konkrétní je jednak v produktové kartě, ale zde ve fulltextu hledám a už jsem nás našel. Opět zvýrazníme výsledek vyhledávání. Kdy fakt, že náš e-shop neuvádí obrázek, může být handicapem. Pokud nad obrázky přemýšlíte hlouběji, můžete rozmýšlet, zda je výhodou uvádět stejné obrázky jako desítky vašich konkurentů. V našem případě všichni uvádějí nějakou krabičku na oranžovém pozadí. Zda by nestálo za to toto zboží vzít a nafotit ho třeba v prostorách vlastní prodejny, zda by toto vaši nabídku neodlišilo. Obdobným způsobem by bylo vhodné projít celý seznam položek zboží. Toto je, vážení, pro dnešek vše. Na další pravidla se podíváme v dalším videu a já se těším na shledanou.